V roce 2015 by měl odstartovat ambiciózní projekt stavby nového pavilonu chirurgických oborů. A to je jen jedna z významných akcí, které čekají fakultní nemocnici Plzeň v čele s ředitelem Václavem Šimánkem. Ten je v nové funkci od srpna letošního roku. Během těchto dní já jsem se blíže seznámil s fungováním nemocnice, zejména s managementem. Obešli jsme veškeré oddělení naší nemocnice. Řekl jsem vizi, kterou mám s naší nemocnicí pro ta léta budoucí. To je to, co jsem udělal v rámci komunikace uvnitř nemocnice. Fakultní nemocnice komunikuje nyní více s krajskými nemocnicemi. V dnešní době už se potkáváme s řediteli a s přednosty jednotlivých oddělení krajských nemocnic a samozřejmě i s našimi přednosty. Chceme, aby se zkvalitnila péče v rámci kraje, chceme vytvořit krajskou koncepci zdravotnictví, tak aby pacienti dostali adekvátní péči, aby věděli, kde ta adekvátní péče jim bude poskytnuta. V případě, že bude potřeba, aby zasáhla fakultní nemocnice, tak aby ten transport pacienta byl v podstatě promptní do našeho zdravotnického zařízení. Příští rok se ve fakultní nemocnici Plzeň dá charakterizovat jako rok zavádění nejmodernější techniky, která pacientům poskytne přesnější vyšetřovací metody. Podařilo se nám zrealizovat a teď vlastně ta realizace i probíhá nového PETMR, což je pozitronová inerční tomografie ve spojení s magnetickou rezonancí. Je to přístroj, který historicky bude prvním přístrojem ve bývalém východním bloku. Budeme první nemocnice, která ho má. Tento přístroj budeme hradit ze svého rozpočtu. Ten rozpočet je 110 milionů korun. Obslouží celou Českou republiku. Každopádně výrazně zlepší diagnostiku zejména nádorových onemocnění. Největším projektem bude právě výstavba nového pavilonu chirurgických oborů, který by měl být pro akutní chirurgická onemocnění. Ten náklad na výstavbu tohoto domu bude muset být samozřejmě ze státního rozpočtu, protože běžná kalkulace je 1,5 miliardy. Já jsem moc rád, že pan ministr Němeček i pan premiér vyjádřili souhlas s tímto postupem a budeme, doufám, zařazeni do investičního plánu ministerstva zdravotnictví. Takže do 5 let by mohl stát v areálu Lochotín nový chirurgický pavilon. Nový pavilon by měl disponovat lůžky pro 400 pacientů. Měla by tam být chirurgická klinika, měla by tam být klinika ortopedie traumatologie. Měla by tam být urologická klinika, neurochirurgie by tam měla být samozřejmě ARO a komplement, to znamená rentgen a zároveň i velký centrální příjem právě pro ty chirurgické a traumatologické pacienty. Nezbytnou součástí bude heliport na střeše pavilonu. Dalšími významnými akcemi, které by měly odstartovat na jaře roku 2015, jsou stavby nového parkovacího domu a heliportu. V příštím roce by měl být otevřen také nový denní stacionář pro seniory. Předpokládáme, že ty stavební úpravy nebudou nákladné, nebudou rozsáhlé, protože ten stávající stav, co tam je odpovídající, je to bezbariérový. Předpokládáme, že to půjde jenom o vymalování, vyčištění, snížení prahu, připravení bezbariérových WC a předpokládáme, že na jaře příštího roku by tento denní stacionář měl být připraven. Stacionář bude pro zhruba 15 až 20 seniorů. Měl by vzniknout v jednom z objektů bývalé vojenské nemocnice v Plzni na Borech. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.